Dneska bohužel zemřu. Vrahové si na mě počkali a povedlo se jim mě zabít. Uctí prosím Junglesovou památku lajkem. Tak jo, hlavně to nezapomeň. 2 rohlíky a 4 housky. Nesmí to zapomenout. Ha, ha, ha. Jsi připravený? Jo, šéfe, zrovna prošel kolem mě. OK, jsem za chvilku v obchodě. Co to je tamhle? Tohle je jako tam nějaká nová atrakce nebo co? To teda jako svět neviděl. Jdu si užít obchodáček. Tohle je tvůj konec, Junglesy. No, co to mele? Jaký konec? Tohle je snad Junglesův začátek. Co se to tady děje? Proč vypadáš jak nějaký tygr? Co to? Dobrý, složil jsem ho. Ježiš, to byla šlupka. Ještě jsem super hrdina. No počkej, co to? On žije, plán B. To bylo jako nějaký lidský tygr, nebo má to docela šlupka, doufám, že tam nebude nic krábanec. Co to? Teď tě zrovna někdo srazil. Šéfe, on pořád žije. Doraž ho. Ne. Co to? Teďka mě znova přijeli. Ježišmarja, co se to tady děje v tom Brookhavenu? Dobře, plán C. Co to? On se tě tady snad pokouší někdo zabít nebo co? Ještě, že to byly jenom kulky, trošku to pálilo, ale v pohodě. Tak když jsem to skončil, mohl bych je možná zastavit, ne? Šéfe, mám jiný plán, plán D. Na tomhle si smrsti. Co to bomba? Ale ne. No ale ne, musím jak... teď jsem do toho ještě kopl, musím jak odpojit. Ježišmarja, tohle bylo zase co? Když se fakt někdo pokouší zabít? Tak jo, myslím, že máme hotovo. Jo, šéfe, ještě jsme naplánovali plán D. Ježišmarja, myslím si, že mě to trošku vyrazilo dech. To snad není možný, plán E. Au, co to? Co děláte? Už toho nechce. Dneska nepracuju, au. Hehe, tak, když mi pomohli moje drápy, tak jsem to dělal sekirou. Tohle je tvoje konečná. Ježišmarja. Dobrý, já radši jdu do toho obchodu, protože tam mě určitě napadnou nemůžou. To, co se to tady děje v tom Brookhavenu? Šéfe, to snad není možný, ani plán E nezabral. No nic, určitě si koupím kolečku a Ale ne, co se to stalo? Zrovna jsem si skopl malíček. To je můj kryptonit. Ježiš, to je hodně špatný. Haha, tady jsme skončili. Jak se tohle mohlo stát? Vždycky je špatně, když rodiče přežijou své dítě. A já jsem ještě k tomu ta nejlepší maminka. Mami, co to? Proč tady brečíš? Co se děje? Ale ne, já jsem mrtvej. Takže jim se to fakt podařilo mě zabít? Mami, je to v klidu, však já jsem živej. Ne, jak to vypadám? Ježišmarja, já jsem jako duch? Ze mě se stál duch, děláš si srandu. Takže jak umím lítat? Mami, já lítám. To je paráda mý duchem. A dobře, je to opět na prd. Jak se můžu vrátit do normálního života? Proč jsem na nebi? Proč jsem tady? No já si že tě slyším, proč bych tě neslyšel? No, Džogli, tak se měj hezky. Nebudu se chybět. Měla jsem tě ráda, budu se každý den chodit navštěvovat. Ježiš, mami, ty s tou naděláš, tak to není jenom napsaný Jungles, ale já jsem tady, mami. Džogli, mami, ona na mě jako zapomněla, nebo co? Ježiši? Juhu, to je paráda, juhu. Holčičko, tohle je fakt patálie, stal si ze mě duch a nevím, co mám dělat, ach jo. Tak jo, ale aspoň se můžu houpat. Slyšíš mě vůbec, děcko? Hrajeme si tu společně. Co se to děje? Tady se sama houpe houpačka. Jak je to nemožný? Tady straší, Brugej, mě straší. Jak sama? Však já se tady houpu. Hážu tady už skoro 360. Málo by se mě mohlo něco stát. Počkat, však jsem duch. Jakou vlastně duchové mají zábavu a pořád nevím, co to jako dělám. Já to je život. Co to? Co to bylo? Tady zrovna teďka prošlo? Pane bože, teda doslova pane bože, jste to vy? Jo, jenom počkej, zapomněl jsem si svatozář. Dobrý, už jsem to já. Co tu dělám a proč se ze mě stal duch? Proč vypadám takhle? Vypadám jak pitlík od koše. Dost si pomáhal Brookhaven, ještě si nezasloužíš zemřít. Teď už jsem dávno mrtvej. No dobře, jenom chci, aby si mě pozval na pizzu. Co? No dobře bože, cáluju to dneska já. Pane bože, takže to je úplně všechno, jenom si se mnou chtěl na pizzu a pak jako půjdu do nebe? Nikdo do nebe tady chodit nebude. Nebo minimálně ty ne, já se tam asi na chvilku skočím. Co máš se mnou za plán? Já tady nechci tak bloudit Brookhavenem. To ani nebudeš muset. Máš příležitost se znova vrátit na zem. Cože? Zpátky za mámou? Juhu, to zní parádně. Jo, ale nebude to zadarmo. Musíš se zbavit těch, co tě zabili. Zbavit? Jak se jich mám zbavit jako? Musíš je vyhnat z Brookhavenu. Vyhnat z Brookhavenu? OK, na to jsem úplně profesionál. Prankování a otravování lidí, to já zvládnu. No dobře, máš ještě jednu šanci se vrátit na zem. Každopádně koukám, že tu pizzu stejně nenesou. Takže měj se. Bože, pane bože, kde jste? On zmizel.
zmizel. On jen tak prostě zmizel. OK, ale mám tady teda ještě úkol a mám teda příležitost se vrátit zpátky na zem. Tak jo, podle mých informací jsem zjistil, že tenhle barák teda patří mým vrahounům. Takže tyhle lumpy budu muset dostat z Brugavenu. Každopádně první prank jasný. Otrava jídlem. Tak, dobrý. Neříkej mi to, neříkej mi to. Oni měli otevřenou branku. Každopádně mě teďka napadlo. Já jsem vlastně duch, já jsem neviditelný. Tak jednoduché to nebude. Máš vždycky jenom 10 sekund na to, aby se zneviditelnil. Jinak tě uvidí. No dobře, mám teda něco jako super schopnost, kterou můžu využívat jenom na 10 sekund. Takže pro jistotu se budu sníkovat, protože samozřejmě nebudu využívat svoji 10-sekundovou tady schopnost. OK, dobrý, tady je to prázdný. Takže pomaličku se tady proplížím k ledničce a zkusím to tady trošku zamíchat. Takže, OK, vy tady máte plnou ledničku. Trošku jim to tady nachystáme, takže to vidím jasně. Dva stejčíky, úplně krásně medium propečený a k tomu to trošku tady přisypneme průjmový koření. No dobře, jdu něco uvařit. Ale ne, OK, využívám svoji super schopnost. Dobrý, mám na to 10 sekund. Mám 10 sekund na to, abych zmizel, hlavně potichu. Počkat, kdo tady dal to maso? Dělej, dělej, schovej se třeba tady. Nestihl jsem to dostat se ven, ale jsem aspoň tady. No to je poráda, nevím, kdo to udělal, ale to moc dobrý. Tak a teďka už jenom počkat a můj první prank teda, doufám teda, že vyšel. Co to? To jídlo asi bylo zkažený. Ježišmarja. Tak to já si prosadím teďka celý den. Ty jsi mi zaplnil záchod, kam mám teďka jít já? Plán B. Ježišmarja. Nemohl jsem jinam prostě. Jo, tohle bychom měli a teďka prank číslo 2. Stahování kalhot. Jo, Brugejno, je docela parádní výhled. Jo, mám to tady docela rád. Tak, jaha. Vidíme, jak ti to bude slušet s holým zadkem. Tak jo, zneviditelňuju se. A teďka tak. To je úplně ňouma. Kdo to byl? Kdo mě sundal kalhoty? Můžeš mě vysvětlit, proč mi jako stahuješ kalhoty? Co to má být? Já jsem nic neudělal. Přestaň si ze mě dělat srandu. Vypadá to, že jsem tady někomu narušil trošku vztah. Ale to by mě zajímalo, jestli se mi tady podaří rozdělat oheň. OK, zapíná zase 10 sekund neviditelnost a teďka. Boom. Dělej, jak to stínu. Kdo mi zase sundal kalhoty? Já už na to fakt nemám. Myslím si, že bude dobrý, když se smíříme tím, že mu udělám nějakou pořádnou večeři. Já ti dám ty lumpe. Já se teda tady vlátit nechám. Ty jeden, sašku. Já jsem nevěděl, že být duchem je taková zábava. Jdeme dál. Co jsem si tak všiml, tak chlapci za chvilku budou potřebovat teď nakoupit. Takže si myslím, že bych jim trošku mohl vytunit tuhle parádní káru. Tak, tady to trošku přestříkneme. To budu učinit, až jim z tohohle udělám nubácký auto. Tak, dobrý ne, tohle barva docela sluší. Ve žluté se jim to bude líbit víc. Ještě ten tuning. Tak, jo, trošku tady pokrájíme. Vybavené, teďka už jenom zmize, takže nahozuju neviditelnost a jdu pryč. No dobře, koupím všechno, co jsi mi řekl. Počkáte, měli jsme nálu červený auto. Co to? Moje auto, co jsi si udělal? Co bys s tím asi dělal, když já skoro neřídím. Nejdřív mi stahuješ kalhoty a teďka tohle. A proč je to auto tak zničený? Ale ne, však s tobou zničil kola. Mlátinám, já se tady mlátit nenechám. Zase se koukám, chlapci poprali. Jsou nějaký agresivní. Koukám, že nám už jede. Takže další prank je vyděšení duchem. Teď je moje chvíle. Co to? To je duch? To je duch? Brugavenu jsou duchové! Brugavenu jsou duchové! Pomoc! Všichni pryč! Tohle bude mít ještě pokračování. Co potřebujete? Prosím, nějaký pokoj. Rychle mi dejte nějaký pokoj. Někdo na mě asi útočí, nějaký duchové. Toto máme pořád. Dejte si pokoj číslo 1. I tady už je nikdo otravovat nebude. Radši tady budu sama v bezpečí. Prej v bezpečí. Další prank je zvonkohra. Tak jo, jdeme na to. OK, dělej. No, kdo tady je? Asi nikdo. Tak, znova. Dělej. Já si na to počkám, tady lupe. A teďka to upgradeujeme. Boom. No to tady pořád, no čo se to šlápl? Ježišmarja, fuj, co to je za hnus? Jo, teďka jsme se ho trošku načnuli tímto zvonkovým prankem a teďka ho pořádně vystrašíme a normálně ho pošleme pryč z Brugavenu. Tak jo, teď se mi hodí neviditelnost, ale mám to jenom na pár sekund, takže musím spěchat. Jdeme na to. No uvidíme, jak se mu bude líbit to, když tady odstraním ten pokoj.
mě. Kde to jsem? Ha, kde to asi seš, ty lumpe? Já, tohle je ducharské místo. Dostaňte mě ven, já chci pryč. Prosím, dostaňte mě ven. Tohle je pomsta za to, co jste mě udělali. On je pryč. Zdraj. Letí pryč. Tak jo, prvního jsme se zbavili a teďka toho druhýho lumpa. Takže další prank je vypínání počítače. Ty už jsem nevěděl, že tady mají Roblox. To je paráda. Já uvidíme, jak dlouho si zahraješ Roblox. Jo, kus se jenom přihlásit a... co to? Co se stalo? Co mě ten počítač jako někdo vypíná nebo co? No, to byla se jenom zkrát znova. Koukám, že to nechce vzdát, takže ještě jednou. Tohle není normální, co se tady děje? No, musím to opravit. Tak jo, někde tady musí být elektrický rozvody, ale nevím kde. Tak, pojď blíž, pojď hezky blíž. Tak já nevím, někde tady to přece musí být. Co to? Co se to děje? Trošku se proletíš, troubo. Co? Jo, to byl přímej prdeláč. Tady se ze mě asi fakt dělá někdo srandu. Tak, a další prank je skluzavkový prank. A to si vypůjčí tenhle kočárek. A to je duch? Tohle je pomsta, troubo. Musím rychle odsud. Prosím, odsud rychle pryč. No jasnačka, jsem tady. A dokonce rozdávám zdarma robuxy. Tak to se mi líbí. A proč mám se jí vzadu? No, protože jsem to tam zamkl, ty troubo. Pusťte mě okamžitě ven. A tomuhle trošku zpříjemníme odchod z Brookhavenu. Pusťte mě ven. Neboj se, za chvíli se dočkáš. Bom. Jo, doufám, že tohle jumpování se mu líbí. Tak a dost, já končím. Utíkám z Brookhavenu, utíkám pryč. Bože, zvládl jsem to. Zvládl jsem mi vyprinkovat a dokonce se mi podařilo vyhnat ven. Nejsem blbej, ale čekám na tu pizzu. Bože, nechci jí říkat, ale už bych docela rád byl si Jungles. No to si ještě počkáš, protože už tady čekám snad hodinu. Okej, bože, já se uspokojím tady s tímto. Budu prostě jenom duch. Hlavně ho nesmím rozčílit.